Děkuju, tak letos to pro mě znamená hodně, protože jsme vlastně první rok spojený skoro se ženama v juniorské kategorii, takže to je super srovnání, děkuju. Jo, určitě jo, je to super, protože vlastně letos je to i pro mě první letní výhra, takže je to, určitě to pro mě znamená i mnohem víc než loni. Tak neměla jsem v plánu vlastně se hnát do toho úplně od začátku, protože je tu právě dlouhá cílová rovinka a ten závěrečný kopec, takže jsem jako uviděla, kolik mi zbyde síly na finish a naštěstí to dopadlo. No, klasiku tu pojedu vlastně poprvé v životě, tak z toho mám trochu respekt, ale jo, těším se, tak doufám, že to vyjde. Musím říct, že jsem se necítila zase tak dobře, takže jsem moc ráda, že to dneska takhle vyšlo a vlastně je to jenom motivace na další tréninky.